Několik lidí mi říkalo, že se nevyznají v kabelích zdroje. Takže já vám teď ukážu takový malý návod, jak se v nich vyznat. Mám standardní zdroj, většinou používám zdroje Seasonic. A tady vidíte, že máme chuchvalec kabelu. Já vás se naučím rozstřídit tak, abyste poznali, který kabel je na co. Takže základní kabel, který si oddělíme, je tenhle ten. To je hlavní napájecí konektor do základní desky. Ten tam je jediný takhle obrovský, takže si rovnou dáme stranou. Dále tam máme kabely, které jsou nejlíp rozlišitelné barvami. Jedny kabely jsou tyhle ty žluto-černý, takže ty si dáme někam na stranu. Zbylý kabely máme mnoho barevný. Já vám teď řeknu, na co jsou tyhle ty žluto-černý kabely. Záleží na výkonu zdroje, kolik tam těchto kabelů bude mít, ale každý současný zdroj má minimálně jeden tenhle ten napájecí konektor pro procesor. Buď se jedná o jenom 4 pin, nebo 2 4 piny, který mají pacičky k sobě, takže se chová jako 8 pin. A nebo je to přímo tenhle ten konektor, který je spojený a nejde rozpojit. Některé zdroje to mají vyřešený tak, že mají jak 8 pin, tak tenhle ten 4 plus 4 pin. Tohle to je teda konektor pro napájení procesoru. Dále tam máme tyhle ty konektory. Tohle to je 6 pin. Ono je to na tom i napsané, na tomhle tom konkrétním. Ten z PCI Express, že to je. Takže tohle to jsou přídavní konektory na napájení PCI Express karet. Většinou se teda jedná o grafické karty. Tohle to je 6 pinový. Tohle to je 6 pin plus 2 pin. Neboli zase se to dá použít buď jako 6 pin, anebo jako 8 pin. Stejně jako u zdroje, to je tak, že některé zdroje mají 6 piny a 8 piny a některé mají tyhle ty 6 plus 2 piny, takže to je univerzálně použitelné. Podle výkonu zdroje většinou máte různý počet těchto napájecích konektorů, takže některé zdroje jsou schopné utáhnout jednu grafickou kartu, některé zdroje dvě grafické karty a některé zdroje mají 15 W a jsou schopné utáhnout třeba 5 grafických karet. Teď se dostáváme k těmhle mnohobarevným kabelům. Jak si můžete všimnout, tak některý jsou takovýhle černý a mají plochý konektor a některý konektory jsou bílý a mají takovýhle trošičku tlustší konektor s kruhovými kontaktama uvnitř a ještě tady má takovýhle samfrňous. Takže tohle ty černý, to jsou SATA napájecí konektory, jsou asymetrický a na jedné straně mají takovýhle zobáček, neboli je možné je zapojit jenom jednou správnou stranou do toho SATA zařízení, ať už se jedná o optickou mechaniku nebo pevný disk. Tyhle ty konektory druhý, ty jsou trošku starší, těm se říká Molex a mají 4 napájecí dráty. A tenhle ten malý konektor, to je napájecí konektor pro starší zařízení, většinou to jsou nějaký disketové mechaniky, případně se tím občas řeší i přídavné napájení třeba některých zvukových karet a takových zařízení. Ale tenhle ten konektor už není úplně moc obvyklý, většinou, nebo na některých zdrojech je to řešený tak, právě že tam jsou jenom tyhle ty velký molexy a třeba na tenhle ten menší je tam dodávána nějaká redukce. A stejně jako u těch konektorů pro grafickou kartu, počet kabelů pro tyhle ty zařízení určuje většinou výkon zdroje. Tyhle ty molexy ty byly používány na starších optických mechanikách a starších diskách, které měly ATA konektor se říká IDE, PATA a tak dále. Tyhle ty konektory jsou taky asymetrický, z jedné strany mají ostrý roh, z druhé strany mají ty rohy zkosený. Asymetrický jsou i PCI Express konektory. Zkus tam zazoomovat, jestli tam bude vidět, že některé ty konektory jsou zkosený a některé jsou čtverečkový. Tak to je i na tom 6 pinu, i na tom 8 pinu. A dokonce i tenhle ten konektor procesoru,
ten je taky asymetrický, ale u těch konektorů, stejně jako u konektorů základní desky, je asi nejjednodušší se řídit tímhle svým zobáčkem, protože ty protikusy, které jsou na základní desce nebo na grafické kartě, ty jsou vždycky orientovány tak, aby ten konektor byl správně. Stejně tak máme jeden zobáček na velkém konektoru k základní desce.